Pardubický kraj a jím zřizovaná muzea připravili putovní venkovní výstavu Než přišla svoboda s podtitulem Život v době normalizace. V Hlinsku ji můžete navštívit na Poděbradově náměstí od středy 16. října. Čtyři muzea zřizovaná Pardubickým krajem připravila pro podzim letošního roku putovní výstavu s názvem Než přišla svoboda. Ta představila občanům v 16 městech kraje situaci v různých oblastech života před rokem 1989 a změny, ke kterým mohlo díky sametové revoluci dojít. Výstava byla zahájena 17. září v Pardubicích a nyní putuje ve 14-denních intervalech po městech Pardubického kraje. Dodatečné informace k výstavě vyjdou ve speciálních novinách s názvem Normalizační listy, které budou k dispozici v informačních centrech měst, ve kterých se výstava bude odehrávat. V každém z výstavních měst proběhl u příležitosti zahájení výstavy také doprovodný program, který připravilo Regionální muzeum v Chrudimi ve spolupráci s ostatními muzejními institucemi. Návštěvníci si mohli připomenout období před 30 lety, například jak se vázal pionýrský šátek, jak těžký byl nácvik průchodu kontaminovaným pásmem, vyzkoušeli si dobové plynové masky a ochranné oděvy, vyplnili výjezdní doložku nebo si zacvičili sestavu z jedné z posledních Spartakiád.